Bylo to napětí. Převoz doprovázela přísná bezpečnostní opatření. Z Říma putoval obraz do Čech přímo v pilotní kabině dopravního letadla. Cestou z letiště ho doprovázel útvar rychlého zabezpečení. Museli jsme zpracovat bezpečnostní studie a když jsme všechno toto splnili, tak jsme jednali s ambasádou, pak jsme jednali s ministerstvem. V 9 hodin dorazil Da Vinciho portrét na zámek Zbiroh. Tady ho jeho objevitel Nikola Barbatelli poprvé ukázal na kameru. Právě tady v této místnosti bude u nás zcela poprvé k vidění unikátní portrét Leonarda da Vinciho. Obraz bude po celé 3 měsíce pod neustálým 24-hodinovým dohledem. Prostor střeží 24 hodin denně ozbrojená služba, jsou tam pohybová čidla, kamerový systém. O obraze se stále vedou diskuse, zda je to skutečný da Vinci. Jeho nálezcem Nikola Barbatelli o tom nepochybuje. Ma che fosse Leonardo? Podle staré ikonografie je to Leonardo da Vinci. Leonardo to je národní bohatství, takže tam ta hodnota, to se nedá určit ničím. To je astronomická, to je národní poklad. Veřejnosti bude da Vinciho portrét přístupný od pátku. Na zámku Zbiroh bude vystaven až do 18. března. David Havlena, Česká televize, Zbiroh.